Na piči, ty vole, já se prostě neřeču. Je tady nad náma. Nice. Čumíš, viď? Kurva. Má to někdo skloup? Já, všichni. Ne, páky, já jsem na tom. Já ti dám ty zmrde, vole, že tam polezeš. To je zmrt, vole. Dneska to tanku já, teď tam. No, nedělo, to je furt to samý, že jo. Nezbíráš dýně, nezbíráš hady, sbíráš lodičky, vole. Ty vole, co mi být tu úplně přesně, vole. Do čerta, vole. Co to kokotský hry, vole, tohle, jo. Já jsem si demen, prostě jsem jí tam kempil a prohodil jsem si zbraní. Ale vole, ne, no vole, jaký teď byl, byl se rozhodem vlat, vole, to je vůbec ráno, to je fakt jaká kurva, že jdou vírat. Do prdele. Chci to vběhnout přímě. No piči. Škoda. To furt tam hoří, veď, tak jako... Jo, to vypadá, že furt se grillujem. Já myslím, že ne, protože my z tady toho týmu jsou to jenom jeden, co myslím. Já se jdu locatenout toho bossa, jinak se to poseru. Ty pičo, tak to bylo bokfous. Kurva, jedna. A ty vole, já žiju. Vyhul mi ho. Smrdí? Dělej. Jo. A Gucci. Ten Gatorade. Zajímavé. Třeba práce naší. Ty vole. To jsou střelci. To jsou šermíři, ty vole. Máte 3 kily, jo, tady na tom teda. To je mrtkoš, vole, jsem ho zapálil aspoň. To je zmrt. Lež, vole. Teď jsem zase naletonej na ty obrazovce, ty vole, abych něco v té dálce viděl. Kamo, já se za to úplně stejně, vole. Pedej, ale by mě proč mě bolí za krkem, vole. Tady zase zalomenej u kompu. Tak jsme zabrali všichni 3. Nice. Taky všichni broxmy, vole. Zabral sám ten vole. Ve vchodu. Co? Házel tam dynamit. Tam házel dynamit? On tam házel dynamit. Ty vole. Máš luk. To máš, jako koukáš na Disney Plus. Yes. Na HBO je Last of Us a Disney Plus má Mandolo. No do prdele. Ty vole, proč zase já, vole? Tak to bylo úspěšný, ty vole! Jo, ty vole, rozvědra pěkně, ty vole, to tak na poslední chvíli, ale jo. Vyhráli jste? A, jakoby jo. Vaše tam zabijek pozabíjeli a jeli jsme domů parníkem. Dej ti tady dost zacráč, ale já ho kempím. Tak pojď, neboj se, stojím ti nad hlavou, blbečku. Bandita vrc. A říkáš si, I'm Mr. Sheriff. Jo, LRR-ko, hoši, LRR-ko, to tady bylo navždy.